Milí přátelé, přeji vám krásný den. Vítám vás v další přípravě na přijímačky z matematiky pro 9. třídy. A my budeme dneska dělat slovní úlohu, kterou jste si měli zkusit sami vypočítat, tak máte třeba nějaké výsledky. Je za 4 body, pokud máte celý dobrý i postup. A my si tuhle slovní úlohu zkusíme dvěma způsoby spočítat. Jednak takovou jakoby úvahou, což je skoro jako z hlavy, z paměti skoro. A pak zkusíme ještě rovnici. Takže jdeme na tu úvahu. Jo? Tak my víme, že budova, škola má nějaký počet oken. A víme, že první den umyli šestinu, druhý den třikrát víc než první den a třetí den pak zbývajících 18 oken, takže umyli všechno. A počet oken máme právě zjistit. Takže, jaká by mohla být úvaha? Tak, řeknu si, všechna okna, jo, to je moje otázka. To mám spočítat. A já to rozdělím na 3 skupiny podle toho, jak šly ty dny. Takže, první den umyli 1/6. Takže já píšu 1/6 z toho počtu. Druhý den umyli 3x víc než první den. To znamená, jak bych zapsal zlomkem, kolik toho umyli ten druhý den. Když první den 1/6, tak kolik šestin druhý den? 3x víc, takže 3/6. Že jo? Takže druhý den 3/6. A zbytek umyli ten třetí den. Kolik teda, jakým zlomkem vyjádřím, kolik toho umyli ten třetí den? Tak 1/6 a 3/6, to jsou dohromady 4/6, a protože celek je vždycky 6/6, tak na ten třetí den teda museli zbýt kolik? 2/6, že jo? 2/6. 1 a 3, 4 a 2 je 6/6. A ty 2/6, to bylo kolik oken? To bylo 18 oken. A z toho snadno dopočítáme, jaký byl ten celek. Já si ty 2/6 ještě vykrátím, protože to můžu, že jo, dvojkou. Takže 2/6 je to samé, co 1/3. Takže 1/3 oken bylo 18. Tak kolik teda oken bylo celkem? No, 3x tolik, že když 1/3. To znamená celkem 3x 18. Jo? 3x 10, 30. 3x 8, 24. 54 oken. Takže ten celek byl 54 oken. Ještě můžeme rychle zkusit, jestli nám vyjde nějaká kontrola. První den šestinu, že jo? To znamená šestina z 54 děleno 6 je 9 oken. První den, druhý den 3x víc, 3x 9 je 27. Třetí den 18 oken, takže plus 18. Když to sečteme, tak nám vyjde 54, jo? Souhlasí. Takže vy byste tam vybrali odpověď, že těch oken, nebo tam se vlastně nevybírá odpověď, tam chtěli přímo postup a číslo. Takže vy byste napsali do odpovědního lístku nebo formuláře 54 oken. Tím by to bylo hotové. Zkusíme ještě, jak by se ta úloha řešila rovnicí. Jo? Někdo třeba nenapadne ho, že by to mohla být takováhle rychlá úvaha a řekne si, já na to zkusím nějakou rovnici. Zkusím vymyslet nějakou rovnici. Tak na čem taková rovnice, na čem ji postavíme tu rovnici? No, asi začneme tím, co vlastně nevíme, že jo? My si označíme jako neznámou, třeba x, počet oken, jo? Takže celkem oken si označíme jako neznámou x. A začneme psát rovnici. Ten celkový počet oken se dá vyjádřit na 3 části, podle toho, kolik jich umyli který den. Tak první den umyli šestinu, to znamená 1/6 z x, neboli x lomeno 6. První den umyli x lomeno 6, 1/6. Jo? Přidáme počet oken, které umyli druhý den. 3x víc než první den, to znamená trojkou vynásobíme tohle, a máme druhý den, tak já to napíšu klidně takhle. 3x jako první den, jo? Takže tohle byl první den a 3x tolik umyli druhý den. A třetí den, to už tam máme číslem, je 18 oken.
Takže rovnice je postavena na tom, že celkový počet oken vyjádříme těmi částmi, co byl každý den. A teď to budeme řešit jako rovnici. Zatím necháme nějaké krácení, odstraníme zlomky. Jsou tam šestiny, to znamená, vynásobíme celou rovnici. Čím? Šesti. Jo? Každý člen. Takže 6 krát x bude 6x rovná se. Tady se šestky pokrátí při násobení šesti, tak tam zbyde jenom x plus. Tady, když budeme násobit šestkou nahoře v čitateli, tak se pokrátí šestky, ale trojka tam zůstane. Čili 3 krát x tam zůstane. 3 krát x a plus šestkou musíme vynásobit ještě 18. Takže 6 krát 10 je 60, 6 krát 8 je 48, takže 108. Jo? Musíme ještě i tohle nezapomenout. Tak, teďkon, tady si to můžeme sloučit klidně, takže ještě napíšu jednou. 6x se rovná x plus 3x. 1 plus 3 jsou 4x rovná, pardon, plus 108, jo? Co uděláme teď? Potřebujeme mít x na jedné straně. Takže odečteme 4x, aby se nám tady odečetly. Takže na této straně je 6x a já odečtu 4x, já to radši ještě rozepíšu, 6x minus 4x rovná se, tady se nám odečtou a zbyde nám 108, jo? 108. Tak kolik je 6 bez 4? Jsou 2x. A to se rovná 108, takže x se rovná, že jo, musím to vydělit dvěma, aby se mi tady pokrátila dvojka, děleno dvěma, neboli 108 děleno dvěma, já to napíšu třeba do zlomku, 108 děleno dvěma. Ono to vypadá jako takzvané převádění. Dvojkou násobím, tady dvojkou dělím. No a když to spočítáte 108 děleno dvěma, tak vám vyjde právě těch x rovná se 54 jako před tímto úvahou, ano? Takže ukázali jsme si, že slovní úlohy se někdy dají řešit více způsoby samozřejmě. Tenhle ten rovnicový je takový dobrý, když jsou tam jako těžká čísla, je to takový jako na úvahu horší, ale v tomhle případě si myslím, že by bohatě stačila ten první způsob. Každopádně, máme hotovo. Milí přátelé, loučím se s vámi, přeju vám hodně pevné nervy při nejen přípravě, ale hlavně pak u zkoušek. A nebojte se, protože když budete cvičit a trénovat, tak ty zkoušky dopadnou dobře. Zatím nashledanou a těším se na další počítání.